Jak jste spojovali vědu s uměním? Tak, my jako Equilandia jsme instituce neformálního vzdělávání a věnujeme se neformálnímu vzdělávání přírodovědných oborů a náš partner Hirschevilla, konkrétně Lanterna Futury, ty se také věnují neformálnímu vzdělávání, ale spíš na poli toho umění a sociokulturních věcí. Tak jsme si řekli, obě jsme instituce neformálního vzdělávání, používáme stejné metody, jenom na jiném tématu, pojďme najít taková témata, kde všechno spojíme dohromady. A ku podivu pak nám začalo vyvstávat strašně moc témat, jako kde, co mám jakoby vlastně ta věda s uměním společné. Já můžu být super inženýr, vyvinu silný auto s nízkou spotřebou, neuvěřitelným zrychlením, ale pokud nebude mít hezký design a pěknou barvu, tak vám ho manželka nedovolí si pořídit. Takže nastupuje určitě i tady ta část jakoby toho, tu propojení vědy a umění, to je takový jeden příklad za všechny. Jaké vybavení hodláte poskytnout tomuto projektu? Tak my chceme použít stávající vybavení, které máme v Equilandy, to znamená naše laboratoře, planetárium, určitě i naše expozice. A potom nově bychom v rámci toho projektu, pro podporu toho projektu, vytvořili takový umělecko-technologický ateliér, že v Equiparku, v našem druhém science centru, vyklidíme jednu celou expozici a dáme tam stoly, židličky samozřejmě pro děti a doplníme to vybavením, jako jsou 3D skenery, 3D tiskárny, nějaká vinilová řezačka, laserová řezačka, aby se mohli za to art třeba učit, dejme to právě jak se dělá design, jak vytvořit ten design a potom za tu vědecko-technickou část, jak potom ty umělecké věci vzít, dostat je do počítače, digitalizovat ty data a následně použít ty moderní technologie k tomu, aby třeba vyrobili ten svůj prototyp a udělali si třeba dřevěnou kravatu. V projevech několikrát zaznělo o překonávání obtíží. Můžete nám říct, jaké problémy jste museli řešit? Takže my jsme byli ve fázi schvalování projektu asi 2 roky a velice těžko se nám vysvětlovalo, o čem ten projekt vlastně je, proč probíhá tolik setkání. Tyhle ty měkký neinvestiční projekty se velice špatně vysvětlují, není to jak postavit dům nebo koupit zařízení. A zrovna dneska mi dámy, které jsou tady z kontrolního úřadu v Liberci, vysvětlili, že teprve dnes pochopili, o čem ten projekt je, když viděli to nadšení těch lidí a těch škol. Já chápu, že je docela těžké si představit, co konkrétního tam ty děti budou dělat, jak konkrétně ta dílna pojede, ale ten formát je prostě udělaný tak, že se to vyvíjí v rámci toho týdne, že jsou připraveny určitý prvky, určitý postupy, které budeme používat, ale musí se hrozně reagovat na tu skupinu, kterou tam dostanete. Můžete třeba mít divadlo robotů nějaký propojený, ale najednou třeba děti se budou stydět být na pódiu s těma robotama, tak najednou to musíte trošku překopat, použít nějaký metody, kde děti zbavíte toho ostychu, dostanete na pódium a donutíte hrát divadlo, aniž by věděli, že vlastně hrajou divadlo, a najednou si toho zbaví prostě v průběhu toho týdne a pak už jste se zbavili téhle překážky a můžete dál postupovat v tom, aby třeba dotáhli nějakou scénku. Můžeme si představit třeba, kde budou hrát lidi s robotama společně a něco na konci představili.